Dobrý den, já jsem Lukáš Dušek a mám tady další slovesa se 6. pádem. První sloveso. Hlasovat o něčem. Jednotné číslo hlasuji nebo hovorově hlasuju, hlasuješ, hlasuje a množné číslo hlasujeme nebo nespisovně hlasujem, hlasujete, hlasují nebo hovorově hlasujou. Rozkazovací způsob. Hlasuj, hlasujte, hlasujme a minulý čas hlasoval nebo hlasovala jsem. Příklady. Hlasovali jsme o rozpočtu na příští rok, o podobě nového loga, o změně interních pravidel, o přijetí nového člena do týmu, o zavedení nového systému. To znamená, každý měl možnost vyjádřit se, jestli souhlasí nebo ne, nebo kterou možnost by si přál. Informovat o něčem. Jednotné číslo informuji nebo hovorově informuju, informuješ, informuje, množné číslo informujeme nebo nespisovně informujem, informujete, informují nebo hovorově informujou. Rozkazovací způsob. Informuj, informujte, informujme a minulý čas informoval nebo informovala jsem. Příklady. Informoval jsem je o změně termínu schůzky, o nových podmínkách smlouvy, o změně pravidel, o nových bezpečnostních pravidlech, o chystaném školení zaměstnanců, o rozhodnutí vedení firmy. Jednat o něčem. Jednotné číslo jednám, jednáš, jedná, množné číslo jednáme, jednáte, jednají, anebo nespisovně jednaj. Rozkazovací způsob. Jednej, jednejte, jednejme a minulý čas jednal nebo jednala jsem. Příklady. Jednali jsme o podmínkách smlouvy, o způsobu financování, o technických specifikacích, o dodacích lhůtách, o požadavcích klienta, o bezpečnostních opatřeních, o možnostech spolupráce. To znamená, nějak oficiálně a formálně jsme se domlouvali, jak to bude. Mluvit o někom nebo o něčem, takové základní sloveso. Jednotné číslo mluvím, mluvíš, mluví, množné číslo mluvíme, mluvíte, mluví, anebo nespisovně mluvěj. Rozkazovací způsob. Mluv, mluvte, mluvme a minulý čas mluvil nebo mluvila jsem. Příklady. Mluvili jsme o plánech do budoucna, o možnostech spolupráce, o časovém harmonogramu, o očekávaných výsledcích, o možných rizicích. A se slovesem mluvit tady máme poměrně hodně idiomů, tak se na ně podíváme. Tak první tady máme idiom mluvit z cesty, a to znamená říkat nesmysly. Příklad. Po několika pivech začal mluvit z cesty a všichni se mu smáli. Pak tady máme mluvit k věci, a to znamená být konkrétní a mluvit o daném tématu, neodbočovat, nemluvit o nějakých věcech okolo. Příklad. Prosím tě, mluv k věci, nemáme čas na dlouhé historky. Mluvit z patra, to znamená mluvit bez přípravy. Příklad. Nikdy si nepřipravuje žádné poznámky, vždycky mluví z patra. Jako bych mluvil do zdi, to znamená mluvím zbytečně, nikdo mě neposlouchá. Příklad. Domlouvám dětem, aby si uklidili pokoj, ale je to marné. Jako bych mluvil do zdi. A poslední idiom, který tady máme, mluvit někomu z duše. To znamená říkat přesně to, co si myslí nebo cítí ten druhý. Příklad. Když mluvila o strachu ze selhání, mluvila mi z duše, mám úplně stejné obavy. Orientovat se v něčem. Jednotné číslo orientuji se nebo hovorově orientuju se, orientuješ se, orientuje se. Množné číslo
orientujeme se nebo nespisovně orientujeme se, orientujete se a orientují se nebo hovorově orientujou se. Rozkazovací způsob. Orientuj se, orientujte se, orientujme se a minulý čas orientoval nebo orientovala jsem se. Příklady. Orientuji se v nových technologiích, v základních principech programování, v různých softwarových nástrojích, v datech a statistikách, v základních ekonomických pojmech. To znamená, že o tom něco vím, že se v tom vyznám. A když je někdo zmatený a neorientuje se v dané situaci, tak říkáme, že je dezorientovaný. A v Česku jsou poměrně populární běžecké závody, kdy člověk pomocí mapy a kompasu hledá body, které musí navštívit. A tomuto sportu se říká orientační běh nebo hovorově orienták. Je to asi zajímavý sport, já jsem to nezkoušel, běhání mám rád, ale já jsem se ztratil i při normálním běžeckém závodě, tak to asi není pro mě. Podívat se po něčem nebo po někom. Jednotné číslo. Podívám se, podíváš se, podívá se. Množné číslo. Podíváme se, podíváte se, podívají se. A nebo nespisovně podívaj se. Rozkazovací způsob. Podívej se, podívejte se, podívejme se. A minulý čas podíval nebo podívala jsem se. Příklady. Podíval jsem se po zajímavých knihách, po vhodném bydlení, po novém zaměstnání, po nových letenkách, po dostupných kurzech, po výhodných nabídkách, po velkých slevách. Takže vidíme, že podívat se po něčem znamená hledat něco nebo snažit se sehnat něco. Neznamená to koukat se na něco, to by bylo dívat se na něco nebo podívat se na něco se čtvrtým pádem. Pochybovat o něčem. Jednotné číslo pochybuji nebo hovorově pochybuju, pochybuješ, pochybuje. Množné číslo pochybujeme nebo nespisovně pochybujem, pochybujete, pochybují nebo hovorově pochybujou. Rozkazovací způsob. Pochybuj, pochybujte, pochybujme a minulý čas pochyboval nebo pochybovala jsem. Příklady. Pochyboval jsem o správnosti toho rozhodnutí, o upřímnosti jeho slov, o výsledcích projektu, o kvalitě dodaného materiálu, o spolehlivosti těch informací. Takže vidíme, že pochyboval jsem znamená, nebyl jsem si úplně jistý, jestli to rozhodnutí je správné, jestli ta jeho slova jsou upřímná, jestli ten dodaný materiál je kvalitní a tak dále. Tak to byla další slovesa se 6. pádem. Pamatujte, že to nejdůležitější při studiu češtiny je něco česky číst a poslouchat a podle možností taky psát a mluvit. Mějte se hezky.